V rámci expedice Neuron se vydáme do Hranické propasti, kde budeme zkoumat hydrogeologii. Hranická propast je krasovým unikátem světového měřítka. Doposud si nejsme jisti, zda není nejhlubší na světě, je tu velká pravděpodobnost, že je. Je zde řada dokladů, které o tom vypovídají. A v současné době zde probíhá výzkum s cílem zjistit skutečnou hloubku Hranické propasti, pokusit se ji popsat a zmapovat zejména pod úrovní 200 metrů. A na tento výzkum by byl navázán výzkum vody v Hranické propasti, který se pokusí lépe podat informace o vodě v takových hloubkách a vůbec přispět k poznání této dosud ne zcela probádané lokality.